Ahoj, středoškoláci, máme zde další hodinu, kde se zabýváme speciální teorií relativity, a dnes si řekneme, na jakých principech je založena. Minulou hodinu jsme si e, řekli, jakým způsobem se na čas, současnost události a délku dívá klasická mechanika, newtonovská nebo Galileovská. A sice, že tvrdí, že čas a délka jsou absolutní, to znamená, ve všech inerciálních soustavách naměřím stejnou délku, a současnost události znamená, pokud proběhnou dvě události současně v jedné inerciální soustavě, tak i ve všech ostatních inerciálních soustavách proběhnou také současně. Tak a také jsme si řekli, že tady tu absolutnost v příští hodně, což je dnes, rozbouráme. To znamená, přestane platit. Tak pojďme se na to podívat. Začneme takovýmto pokusem. Já zde mám slunce, ze kterého vyletuje světlo rychlosti 300 000 km za sekundu. Ono samozřejmě by vyletovalo všemi směry. Já jsem si tady jo, znamená všemi směry. Já jsem si tady dal pouze teda směr vodorovný. A já si teď tady vezmu dvě rakety. Jedna poletí od slunce, od slunce doprava, ve směru vyletujícího světla, a druhá poletí proti. A budeme zkoumat, jaká je vzájemná rychlost té rakety a toho světla. V klasické mechanice bychom řekli, že se ty rychlosti sečtou, pokud letí proti sobě, pokud letí spolu, tak se odečtou. Takže já to teď zkusím, to znamená, raketa letí proti, to je jako kdybychom měli, že vy běžíte dva proti sobě, narazíte do sebe. Ty rychlosti se sečtou, takže 400 tisíc, to je 300 tisíc plus 100 tisíc. Pokud by letěla ve směru, tak je to jako kdyby někdo utíkal za vámi rychlejší a narazil do vás zezadu. Ten následek nebude takový, ty rychlosti se odečtou, to znamená 300 minus 100 tisíc 200 tisíc. Tak, toto můžeme provádět pro malé rychlosti, ale v žádném případě to nemůžeme provádět pro rychlosti blízké rychlosti světla nebo vůbec rychlosti světla. Tak to se nemůžeme dívat teď na ty jevy, které známe a budeme muset změnit pohled na všechny jevy, které začnou mít nějakou větší rychlost. Takže pojďme se podívat vůbec, jak ta speciální teorie relativity vznikla. Jejím autorem je Albert Einstein, který hlavní myšlenky této teorie už uvedl v práci z roku 1905 k elektrodynamice pohybujících se těles. Díky speciální teorii relativity se stal známým po celém světě. Paradoxní je, že nedostal Nobelovu cenu za tuto práci, dostal ji až v roce 1921 za práci o vysvětlení fotoelektrického jevu. No a celá teorie relativity, speciální teorie relativity, je založena na dvou pilířích nebo principech, a je to princip relativity a princip stále rychlosti světla. To jsou jakési základy pilíře celé teorie, které platí, o kterých nebudeme dále diskutovat. My uvedeme, ověříme a řekneme, na tom to celé stojí. A budeme se na ně ale pořád odkazovat, budeme pořád se je používat při vysvětlení dalších a dalších jevů. Takže my si teď ty dva principy objasníme. Takže prvním z nich bude princip relativity. Princip relativity si ukážeme na následující situaci. Já zde mám dvě inerciální soustavy. Jedna je inerciální soustava spojená tady s tím vagónem, vidíte, inerciální spojená s tím vagónem, kde stojí dívka a ten vagón bude v klidu vůči teda okolí. Nebo vůči kolejím. A pak tady budu mít druhou inerciální soustavu, opět spojenou s vagónem, ale ten vagón se bude pohybovat rovnoměrným přímočarým pohybem vůči kolejím. Takže uvidíte, že tady se mě bude, uvidíme, že se pohybuje ta soustava. Jo? Rovnoměrným přímočarým pohybem. Tak a ta dívka v obou situacích upustí ten míč a bude pozorovat pohyb toho míče. Takže já to teď spustím. Takže první je v klidu, druhá je v rovnoměrném přímočarém pohybu. Tak a upustí míč a výsledkem je, že ten pokus proběhne fobou v obou soustavách stejně. Takže ve všech inerciálních vstažných soustavách probíhají fyzikální děje stejně. Všechny inerciální soustavy jsou rovnocené. Pozor, neplatí to pro soustavy, které se pohybují se zrychlením, to znamená třeba otáčející se těleso, už je neinerciální vztažná soustava. Rozjíždějící se vlak taktéž. Tak to byl první princip. Druhý princip stále rychlosti světla si vysvětlíme na následující situaci. Vychází vlastně z toho pokusu, který jsem měl v úvodu. Budu mít, vidíte tady, pravouhlou soustavu souřadnic XYZ a ve středu té soustavy si umístím zdroj světla opět budu sledovat pouze světlo, které jde ve směru osy X pro mě vodorovným směrem. Ta soustava bude soustava označená K. Je. Na té soustavě budu mít pozorovatele, který se vůči této soustavě nebude pohybovat. Označím se jako pozorovatel P3. A opět budu zkoumat teď, jaká je vzájemná rychlost pozorovatele a světla, které vyletuje z toho zdroje světla. První teda nebo třetí pozorovatel je tedy v klidu a pak mám další dva. Jeden bude v raketě, která se bude vzdalovat od toho slunce a jeden bude v raketě, která se bude přibližovat k tomu slunci. Stejnou rychlostí, takže akorát opačného směru. Všichni tři pozorovatelé naměří stejnou velikost rychlosti světla a to bude 300 000 km za sekundu, protože se jedná o vákuum. Takže to je druhý princip, že rychlost světla je ve všech inerciálních soustavách má stejnou velikost a nezávisí na vzájemné pohybu těch dvou pozorovatele a toho zdroje světla. Takže pokud se pozorovatel pohybuje jakoukoliv rychlostí, tak to nemá vliv na velikost rychlosti světla. Tak, plynou z toho určité důsledky. A ty důsledky bychom mohli zhrnout tak, že nám vlastně popírají všechno, co jsme řekli v té klasické mechanice. A sice, že současnost není absolutní pro dvě události, že čas není absolutní a délka také není absolutní. Tyto důsledky samozřejmě mají obrovský praktický význam. Já tady uvedu jednu situaci, kdy se vypouštěl. Ehm, Navigační a polohový systém GPS, americký systém, tak při vypuštění, a v roce 2000, se zjistilo, že ta poloha není určována přesně. Fyzikové přemýšleli a přišli na to, že oni nesynchronizovali ty hodiny těch jednotlivých satelitů, kterých obíhá kolem 30, kolem naší země, že nesynchronizovali tak, že by započítali to, že ten čas neplyne ve všech soustavách stejně. V okamžiku, kdy tam započítali to, že čas není absolutní, tak naraz ty satelity začaly tu polohu určovat přesně. Takže to je jenom jeden z praktických důsledků, že musíme při velkých rychlostech začít vnímat, že Musíme se dívat na ty jevy z pohledu relativistické fyziky a ne fyziky klasické. No a my ve všech těch dalších hodinách, které nás teď budou čekat, si řekneme, jak tedy to je s tou současností, proč je relativní. Což znamená tedy, že pokud v jedné soustavě jsou dvě události současné, tak v jiné nemusí být současné. Že když v jedné soustavě naměřím nějaký čas, v jiné naměřím jiný čas. A když v jedné soustavě naměřím délku tušky 15 cm, tak v jiné soustavě naměřím jinou délku. Tak toto bude náplň těch dalších hodin. Můžeme zhrnout. Speciální teorie relativity stojí na dvou principech. Principu relativity, že všechny inerciální soustavy jsou si rovnocené a platí zde v stejné fyzikální je, a že rychlost světla je ve všech soustavách stejná, a ve váku je to 300 000 km za sekundu. Autorem této teorie je Albert Einstein a ta teorie pochází z roku 1905. To by bylo vše. Já se s vámi rozloučím. Pokud byste rádi nějakým způsobem chtěli příspět na mou činnost, budu já velmi rád a u další hodiny se na vás zase budu těšit. Nashledanou.